Dobrý den, vítám vás, tentokrát z učebny 8. Udělám pokus s touhle tabulí, zatím to vypadá, že když to dobře nasvětlí, tak to možná bude použitelné i z téhleté inteligentní tabule, takže ať máme změnu. Budu pokračovat v tématu digitalizace analogového signálu. Už víme, že pro digitalizaci je potřeba takzvaný AD převodník. Z minulého videa jsme viděli, že AD převodník se skládá z několika bloků. Z filtru typu dolní propust, ze vzorkovacího zesilovače a z kvantovacího obvodu, tedy toho samotného AD převodníku. Takže se podíváme, jaké druhy AD převodníků máme a jak vlastně fungují. První druh, kterým se budu zabývat, je paralelní AD převodník. Paralelní AD převodník v podstatě porovnává vstupní signál se všemi možnými úrovněmi najednou. Já to teď předvedu pro zhruba dvoubitový AD převodník, protože už i tříbitový by se mi nevešel na tabuli. Dvoubitový AD převodník je schopen rozpoznat čtyři úrovně, dvě na druhou, tedy úrovně 0, 1, 2 a 3. Proto potřebuje tři komparátory, kde vstup přivedeme na vstupy všech komparátorů paralelně a na invertující vstupy těch komparátorů přivedeme napětí, s kterými chceme srovnávat. Ta napětí vytvoříme z nějakého centrálního referenčního přesného napětí pomocí odporového děliče ze samých stejných odporů. A tady bude nějaké referenční napětí. Tady bude U in analog. Ty odpory jsou všechny stejné. No a jak to bude fungovat? Pokud bude vstupní napětí menší než napětí v tomto bodě, tak budou všechny komparátory překlopené do nuly. Pokud bude vstupní napětí větší než napětí v tomhle bodě, ale menší než v tomto bodě, tak tenhle komparátor už bude překlopen do jedničky, ale ty zbylé dva do nuly a tak dál. Já tady udělám příklad pro nějaké konkrétní hodnoty, abych ten příklad odlišil. Tak ho budu malovat třeba modře. Takže řekněme, že referenční napětí bude 3 volty. Tak, příklad modře. To znamená, pokud tady budu mít stejné odpory, tak tady bude nulové napětí, 1 volt, 2 volty a 3 volty. Takže pokud by vstupní signál byl třeba 2,5 voltu, tak to znamená, že 2,5 voltu je více než 1 volt a tenhle komparátor bude v jedničce. Takže na vstup si dám jako příklad 2,5 voltu. Tak, tadyhle bych to mohl opravit. 2,5. Teď mi to nepíše. Zkusím umáznout tak. 2,5 je více než 1, takže tady bude jednička. 2,5 je víc i než 2. Takže tenhle komparátor bude mít také jedničku. Ale 2,5 je méně než 3, takže na třetím komparátoru bude 0. V tuto chvíli tedy mi může vzniknout tabulka, kde tady postupně mohu mít hodnoty 0, 0, 0, 0, pardon, 1, 0, 0, to je jednička, 1, 1, 0, to je dvojka a 1, 1, 1, to je trojka. Takže já bych vlastně potřeboval tři bity, protože tady nemám čistě binární kódování. Já za to potřebuji dát dekodér.
na binární kód. Tohle bych mohl nazvat třeba A0, A1, A2. To jsou výstupy těch komparátorů a z toho dekoderu už půjdou dva byty, nějaký Q0 a Q1. A toto je binární výstup. Tak, ten dekoder tady teď nebudu řešit, ten byste měli znát z číslicové techniky, kde jste měli dekodéry. Co ten dekodér dělá? Má tři vstupy, kde dostává kombinaci jedniček a nul a dva výstupy, kde vydává jinou kombinaci jedniček a nul a uvnitř toho dekodéru budou nějaké logické integrované obvody typu NAND, NOR, AND, OR a NOT, které překódují vstupní tabulku na výstupní tabulku. Podíváme se, jak by vypadaly ty tabulky. Tak, podíváme se, jak by vypadaly ty tabulky. Toto je vstupní tabulka. Výstupní tabulka bude mít Q1 a Q2. Hodnot, kterých to může nabývat. Pokud je napětí na vstupu menší než 1 V, tak tady budou samé nuly. A tady by mělo být binární číslo 0. Pokud tady bude překlopen první komparátor, tak tady bude stav 0,0,1 a tady by měla být jednička. Pokud budou překlopeny dva komparátory, bude tady 0,1,1 a na výstupu by měla být dvojka, 1,0. No a pokud budou překlopeny všechny komparátory, to znamená napětí bude mezi 3 a 4 volty, tak tady budou 3 jedničky a tady budou 2 jedničky. No a vstupní napětí, ekvivalent analog UIN, bude ekvivalent tohodle z toho v binární soustavě, to znamená 0, 1, 2, 3. Jinými slovy, došlo k tomu, o čem jsem mluvil v minulém videu. Ten AD převodník nám tadyhle například těch 2,5 V zaokrouhlil na 2 V, zaokrouhlil to na nejbližší nižší úroveň, což samozřejmě v případě dvou bitů je to zaokrouhlení velmi hrubé. Pokud bychom těch bitů měli více, tak zase to zaokrouhlení bude podstatně menší. Jaké jsou výhody a nevýhody tohoto AD převodníku? Tak kdybychom měli třeba 8 bitů, kolik bychom potřebovali komparátorů? No, při dvou bitech potřebujeme 2 na druhou komparátorů, ale o jeden méně, takže 2 na druhou minus 1. Při 4 bitech už bychom potřebovali 2 na čtvrtou je 16, minus 1, tedy 15 komparátorů. To ještě řešitelné je. Při 8 bitech bychom potřebovali ovšem 2 na 8 minus 1, to je 255. Takže by tady byla řetězec 255 odporů, 255 komparátorů a logický obvod, který by překódovával 255 vstupů na 8 výstupů. To už je velmi komplikované. Takovéto řešení existovalo v počátcích digitálních efektů ještě v analogové televizi v 80. letech minulého století. Když třeba při hokeji, při opakovačce gólu byla stránka odlétnuta takovým nějakým jakoby 3D efektem, to tenkrát by žádný počítač nezvládl. To v podstatě byly hardwareové procesory, které právě ten obrazový signál zdigitalizovaly každou barvu na 8 bitů. Tedy takovýmto paralelním AD převodníkem. Takže si shrneme výhody a nevýhody. Začneme výhodami. Výhody tohoto převodníku spočívají v tom, že je neskutečně rychlý, protože on vlastně má
mnoho komparátorů a na vstupech má vygenerovány pomocí toho odporového děliče všechny hodnoty, s kterými on srovnává, na které on je schopen zaokrouhlit. Takže on vlastně porovnává se všemi úrovněmi najednou, a tedy velmi rychle. Velmi rychlý. Porovnává se všemi úrovněmi, tedy 2 na n-tou minus 1, úrovněmi na jednou. Tak, v čem spočívá jeho nevýhoda? V tom, že nám vychází strašně moc komparátorů, tedy je velmi složitý. Tedy mnoho komparátorů. A to obecně těch komparátorů je pro n bitů. Je potřeba 2 na n-tou minus 1 komparátorů. Takže toto je řešitelné pro řádově 3, 4, 5 bitů. V extrémním případě je to řešitelné pro 8 bitů. Kde se takovýto AD převodník používá? On se stále ještě používá. Občas. Vrátíme se sem. Něco tady umáznu. To modré si odmyslete, to se mi asi nepovede umazat, i když povedlo. Takhle. Tak, no a představme si, že by tady místo dekodéru byly svítivé diody a nějaký odpor, abychom je nespálili do země. Pokud by ten dělič nebyl takto lineární, ale měl tady úplně jiné hodnoty, zase uvedu příklad. Tady by měl třeba referenční napětí 15 voltů a tady by měl napětí 14, 12, nebo 13 radši, 13, 12, 11 voltů. Pokud bych na jeho vstup připojil autobaterii a tady by ještě byl nějaký odpor, který by tu autobaterii zatížil, připojil bych tu autobaterii jenom na chviličku, tak v podstatě pokud ta baterie bude v pořádku, tak bude mít něco mezi 12 a 13 volty. Pokud by ta autobaterie naopak byla špatná, tak při zatížení proudem na ní napětí poklesne na nějakých 10, ono by to chtělo ještě stupínek 10, 9 třeba tady pod tím. A podle toho, kolik svítivých diod se mi rozsvítí, tak bych poznal, že baterie je v pořádku nebo že je vadná. Stejně tak, když vrátím pryč tadyhle ty čísla, tak pokud by těch komparátorů tady bylo řádově od 6 do 15, 12 a tak podobně. Tady byla vhodná stupnice odporu, aby mi ty napětí rozdělovala logaritmicky, tak by tento sloupeček svítivých diod mohl být indikátorem. Třeba u některých zesilovačů nebo třeba mixážních stolů jste určitě viděli, že tam běhá sloupeček svítivých diod spoza zelených, pak je třeba jedna, dvě žluté a pak jsou červené, které říkají, že je to moc nahlas. A je tam v podstatě vidět okamžitá hlasitost signálu, bývá cejchována v decibelech. Takže pro takovéto účely se podobné paralelní AD převodníky stále používají. Dalším typem AD převodníku zcela opačných vlastností je sériový AD převodník. Děkuji za pozornost.